we're reading from Canto 2, Chapter 3, entitled Pure Devotional Service, Change in the Heart. Čteme ze Šrímad Bhagavatamu z 2. zpěvu 3. kapitoly, která se jmenuje Čistá oddaná služba, změna v srdci. Text 19. A text číslo 19. Shvavit varahoshtra karaihi samsutah purushah pashu nayat karna patopeto jatu nama kadagrachaha. Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki Jai. Men who are like dogs, hogs, camels and asses praise those men who never listen to the transcendental pastimes of Lord Krishna, the deliverer from evils. Lidé, kteří jsou jako psy, prasata, velbloudi a osly, chválí ty, kdo se vyhýbají naslouchání o transcendentálních zábavách Pána. Šrí Kršny, Pána, který osvobozuje od všeho zla. The purport. Just a minute. The general mass of people, unless they are trained systematically for higher standards of life in spiritual values, are no better than animals. And in this verse they have particularly been put on the level of dogs, hogs, camels and asses. Modern university education practically prepares one to acquire a doggish mentality with which to accept the service of a greater master. After finishing a so-called education, the so-called educated persons move like dogs from door to door with applications for some service, and mostly they are driven away, informed of no vacancy. As dogs are negligible animals and serve the master faithfully for bits of bread, a man serves a master faithfully without sufficient rewards. Persons who have no discrimination in the matter of foodstuff and who eat all sorts of rubbish are compared to hogs. Hogs are very much attached to eating stools. So stool is a kind of foodstuff for a particular type of animal. And even stones are eatables for a particular type of animal or bird. But the human being is not meant for eating everything and anything. He is meant to eat grains, vegetables, fruits, milk, sugar, etc. Animal food is not meant for the human being. For chewing solid food, the human being has a particular type of teeth meant for cutting fruits and vegetables. The human being is endowed with 2 canine teeth as concession for persons who will eat animal food at any cost. It is known to everyone that one man's food is another man's poison. Human beings are expected to accept the remnants of food offered to Lord Krishna, and the Lord accepts foodstuff from the categories of leaves, flowers, fruits, etc., as mentioned in Bhagavad-gita 9.26. As prescribed by Vedic scriptures, no animal food is offered to the Lord. Therefore, a human being is meant to eat a particular type of food. He should not imitate the animals to derive so-called vitamins values. Therefore, a person who has no discrimination in regard to eating is compared to a hog. The camel is a kind of animal that takes pleasure in eating thorns. A person who wants to enjoy family life or the worldly life of so-called enjoyment is compared to the camel. Materialistic life is full of thorns, and so one should live only by the prescribed method of Vedic regulations, just to make the best use of a bad bargain. Life in the material world is maintained by sucking one's own blood. The central point of attraction for material enjoyment is sex life. To enjoy sex life is to suck one's own blood, and there is not much more to be explained in this connection. The camel also sucks its own blood while chewing thorny twigs. The thorns camel eats cut
the tongue of the camel, and so blood begins to flow within the camel's mouth. The thorns mixed with fresh blood create a taste for the foolish camel, and so he enjoys the thorn-eating business with false pleasure. Similarly, the great business magnates, industrialists, who work very hard to earn money by different ways and questionable means, eat the thorny results of their actions mixed with their own blood. Therefore, the Bhagavatam has situated these diseased fellows along with the camels. The ass is an animal who is celebrated as the greatest fool even amongst the animals. The ass works very hard and carries burdens of the maximum weight without making profit for itself. The ass is generally engaged by the washerman, whose social position is not very respectable, and the special qualification of the ass is that it is very much accustomed to being kicked by the opposite sex. When the ass begs for sexual intercourse, he is kicked by the fair sex, yet he still follows the female for such sexual pleasure. A henpecked man is compared therefore to the ass. The general mass of people work very hard, especially in the age of Kali. In this age, the human being is actually engaged in work of an ass, carrying the heavy burdens and driving tela and rickshaws. The so-called advancement of human civilization has engaged a human being in the work of an ass. The laborers in great factories and workshops are also engaged in such burdensome work, and after working hard during the day, the poor laborer has to be again kicked by the fair sex, not only for sex enjoyment, but also for many household affairs. So Srimad Bhagavatam's categorization of the common man without any spiritual enlightenment into the society of dogs, hogs, camels and asses is not at all an exaggeration. The leaders of such ignorant masses of people may feel very proud of being adored by such number of dogs and hogs, but that is not very flattering. The Bhagavatam openly declares that although a person may be a great leader of such dogs and hogs, disguised as man, if he has no taste for being enlightened in the science of Krishna, such a leader is also an animal and nothing more. He may be designated as a powerful, strong animal or a big animal, but in the estimation of Srimad Bhagavatam, he is never given a place in the category of man on account of his atheistic temperament. Or in other words, such godless leaders of dogs and hog-like men are bigger animals with the qualities of animals in greater proportion. Pokud obyčejní lidé nejsou systematicky připravováni zakládat svůj život na vyšších duchovních hodnotách, nejsou o nic lepší než zvířata a v tomto verši jsou přirovnáni k psům, prasatům, velbloudům a oslům. Moderní vysoká škola prakticky připravuje studenta na to, aby získal psí mentalitu, s níž pak slouží většímu pánu. Po ukončení tzv. Vzdělání chodí tzv. Vzdělaní lidé jako psi ode dveří ke dveřím žádat o nějakou službu, ale většinou jsou vyhnáni s tím, že pro ně není místo. Psi jsou bezvýznamná zvířata, která slouží pánovi věrně za kus chleba. A stejně tak i lidé slouží věrně svému pánovi, aniž by dostávali náležitou odměnu. Lidé, kteří nerozlišují v jídle a jedí jakékoliv odpadky, jsou přirovnáni k prasatům. Prasata velice rádi jí výkaly. I výkaly jsou tedy pro určitá zvířata potravou. Dokonce i kameny jsou potravou pro určité druhy zvířat a ptáků. Člověk však nemá jíst cokoliv, jeho potravou je obilí, zelenina, ovoce, mléko, cukr a tak dále. Zvířecí potrava není určena pro lidskou bytost. Člověk má určité druhy zubů pro žvíkání tuhé potravy a pro kousání ovoce a zeleniny. Má také 2 špičáky, což je koncese pro ty, kteří chtějí jíst zvířecí potravu za každou cenu.
Každý ví, že co je pro jednoho potravou, může být pro druhého jedem. Od lidí se očekává, že budou přijímat zbytky potravy nabídnuté pánu Šrí Kršnovi a pán přijímá pokrmy připravené z listů, květin, ovoce a tak dále. Védy jasně říkají, že pánu nelze nabízet zvířecí potravu. Člověk, který má jíst pouze určité druhy jídla, nemá napodobovat zvířata, jen aby získal tzv. Vitaminové hodnoty. Ten, kdo nerozlišuje, co je k jídlu a co ne, je v tomto verši přirovnán k praseti. Velbloud je zvíře, které si libuje ve žvíkání trnů. K němu je přirovnán člověk, který si chce užívat tzv. Požitku v rodinném nebo světském životě. Materialistický život je plný trnů a člověk by měl žít pouze podle předepsaných védských pravidel, aby co nejlépe využil své špatné situace. Život v hmotném světě se zachovává za cenu vlastní krve. Nejpřitažlivějším druhem hmotného požitku je sex. Užívat si sexu je totéž jako sát vlastní krev a k tomu není třeba nic dodávat. Velbloud také saje vlastní krev, když žvíká trnité výhonky. Trny mu propichují jazyk a ústa se mu plní krví. Hloupému velbloudovi tyto trny smíchané s čerstvou krví velice chutnají a jsou pro něho oblíbeným zdrojem zvráceného požitku. Stejně tak velcí obchodní magnáti a průmyslníci, kteří velice těžce pracují, aby si různými pochybnými způsoby vydělali peníze, pojídají trnité plody své práce smíchané s vlastní krví. Bhagavatam proto řadí tyto nemocné lidi do jedné skupiny z velbloudy. Osel je zvíře, které je i mezi zvířaty proslulé svou hloupostí. Pracuje ze všech sil a nosí velice těžké náklady, aniž by z toho měl nějaký zisk. Osla obvykle zaměstnává pradlák, člověk, který se živí praním prádla. Jehož společenské postavení není příliš úctyhodné. A zvláštní charakteristikou osla je, že je velice zvyklý na kopance od svých partnerek. Když se osel domáhá pohlavního styku, dostává od něžného pohlaví mnoho kopanců, ale přesto svoji partnerku vytrvale následuje, aby dostal sexuální rozkoše. Muž pod pantoflem své ženy se proto podobá oslovi. Obyčejní lidé, zvláště ve věku Kali, pracují velice těžce. V tomto věku se člověk skutečně zaměstnává prací osla a nosí těžké náklady jako táhat, heli a rikši. Takzvaný rozvoj lidské civilizace zaměstnává lidskou bytost v práci osla. Dělníci ve velkých továrnách a dílnách dřou celý den jako oslové a potom ještě sklízí kopance od něžného pohlaví nejen proto, aby mohli mít sex, ale i proto, že je čeká mnoho domácích povinností. Když tedy Šrímad Bhagavatam zařazuje obyčejného člověka, který nemá duchovní poznání, do kategorie psů, prasat, velbloudů a oslů, není to žádné přehánění. Vůdci takových nevědomých lidí mohou být velice pyšní na to, že je uctívá tolik psů a prasat, ale to není příliš lichotivé. Bhagavatam otevřeně prohlašuje, že i když je někdo velkým vůdcem takových psů a prasat převlečených za lidi, pokud nemá žádnou touhu pochopit vědu o Kršnovi, je také zvířatem a ničím jiným. Může být označen jako mocné a silné zvíře nebo jako velké zvíře, ale podle Šrímad Bhagavatamu ho na základě jeho ateistické povahy nelze nikdy považovat za člověka. Tito bezbožní vůdci psů a prasat v lidské podobě jsou jen větší zvířata, u kterých se zvířecí vlastnosti projevují ještě větší míře. The translation of verse again. Men who are like dogs, hogs, camels and asses praise those men who never listen to the transcendental pastimes of Lord Krishna, the deliverer from evils. Lidé, kteří jsou jako psi, prasata, velbloudi a osly, chválí ty, kdo se vyhýbají naslouchání o transcendentálních zábavách pána Šrí Kršny, pána, který osvobozuje od všeho zla. Om Agyanatimirandasya Gyananjanashalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupah Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Utapatakamallam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Pada Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamsha
He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpati Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. I'm very honored to be with all of you. Je to pro mě velká čest být tady s vámi se všemi. On such a special program as it is Padayatra. To je velice speciální program, tato Padayatra. So this verse is very important, especially for occasions like Padayatra to understand. Tento verš je velice důležitý, speciálně pro takové události, jako je Padayatra, aby jsme to měli pochopit. Yes, because although people they have opportunity to receive the utmost mercy from the Lord. I když lidé, oni mají příležitost, že můžou přijmout tu nejvyšší milost od Pána. They live just like animals. Oni obyčejně žijí jenom jako zvířata. And this verse, Shaunaka Rishi categorized them as dogs, hogs, camels and asses. V tomto verši Shaunaka Rishi je charakterizuje jako psy, prasata, osly a velbloudi. Yes, and it's significant, as Prabhupada mentions in the purport, these characteristics of these animals represent the consciousness of materialistic peoples. A Prabhupada zmiňuje, že tyhle ty charakteristiky těch zvířat, oni ukazují ten stav toho vědomí těch materialistických lidí. For example, dog is famous to be a very faithful animal. Například pes, on je známý, že je velice věrné zvíře. And that is good characteristic even for a man. A to je velice dobrá charakteristika i dokonce pro člověka. Because we want to be completely faithful. Protože my chceme být naprosto věrní. Yes, don't we? We want to be. Chceme, není to tak? Yes, but the problem is that usually the dogs, they don't discriminate between their masters and other people. Ale problém je v tom, že psi, oni nerozlišují mezi tím druhem svých pánů, mezi těma lidma. So if his master is a crazy man, the dog will faithfully serve the crazy man. Jestliže jeho pánem je nějaký blázen, tak ten pes bude věrně sloužit tomu bláznovi. So if we faithfully serve Maya, it's like a foolish dog who serves crazy master. Jestliže věrně sloužíme Máji, tak jsme jako hloupí psi, kteří věrně slouží svému bláznivému pánovi. Yes, and then the dog chases away everyone who is not who the dog considers that is not favorable to his master. A ten pes odhání každého, kterého považuje, že není příznivý k jeho pánovi. And we can see that many people are chasing away devotees. A my můžeme vidět, že spoustu lidí oni takhle vyhání oddané. Because they consider that those people they're not welcomed by my master. A protože oni se cítí, že tito lidé, oni nejsou vítáni mým pánem. Yes, and this is Maya, of course. A to je samozřejmě Mája. Yes, their master is Maya. Jejich pánem je Mája. So we should be very careful that we don't serve Maya as well. A my musíme být velice opatrní, aby jsme Máji taky nesloužili.
because we can serve Maya and we don't even know this. Protože my můžeme sloužit máji a ani si toho nevšimneme. Yes. And therefore it's so important that we know proper Sambandha Jnana. A proto je tak důležité, aby jsme znali správnou sambandha jnánu. Who are we and who is Krishna? What is Maya? Kdo jsme my, kdo je Krishna a co je mája? What is our position? Co je naše pozice? And even if we are devotees, we consider ourselves devotees, we can misunderstand these things very easily. A i když jsme oddaní, považujeme se za oddané, tak tyto věci můžeme velice jednoduše špatně pochopit. For example, we can see in many places, in different parts of the world, if certain devotee is a little bit longer in devotional process, he considered that it's proper to be respected and heard, that his word will be heard and respected. To můžeme vidět, že v nějakých zemích jsou oddaní, kteří už jsou dlouho v hnutí a oni si myslí, že když už jsou dlouho v hnutí, že by měli být správně vyslyšení, měli by být respektováni a všechno, co řeknou, by mělo být respektováno. But this is Maya, service to Maya. Ale to je mája, to je služba máji. Yes, because devotional service, bhakti, is ahetuki, apratihata. Protože bhakti, oddaná služba je ahautiki, apratihata. Yeah, that means unconditional. To znamená bezpodmínečná. Yes, and never interrupted. A nikdy nepřerušená. So if we expect anything for ourselves, any respect or any honor, Jestliže očekáváme sami pro sebe nějakou úctu, nějaký respekt, or that we deserve that when we grow old, that people will care for us, nebo si myslíme, že si to zasloužíme, že když se stárneme, že lidé se o nás mají starat, then this is Maya conception. It's not Krishna tak consciousness. to je pojetí máji, to není pojetí Krishna vědomí. So if we are ignored and not respected, and if we feel any, if we have any bad feelings or if we feel any grudge, it's a sign that we are influenced by a cruel master. Takže jestliže nedostáváme žádný respekt, žádnou úctu a my jsme z toho naštvaní a nebo máme z toho špatný pocity, tak to znamená, že sloužíme máji špatnému pánovi. So we should deeply understand that what does it mean, Jivara Svarupa Hoy Krishna Nitya Das, that we are always the servant of the servant of the servant of Krishna. My musíme správně pochopit, že my jsme pořád služebníci služebníka Krishny. Yes, because Krishna himself explains in 15th chapter of Bhagavad-gita, Mamaivam Shud Jiva Luke Jiva Bhuttak Sanatana. That every living tohle to přesně vysvětluje v Bhagavad-gitě, 15. kapitole. That every living entity is his part and parcel. Že každá živá bytost je jeho oddělená částečka. And since every living entity is Lord's parcel, that means that I, as the servant of Krishna, at Jivara Swarupa Hoy Krishna Nitya Das, my only position is to serve every living entity. A jelikož každá živá bytost je částečka Krishny, tak potom moje pozice je, že musím přirozeně sloužit nejvyššímu pánu. Every living entity. Každé živé bytosti. Yes, but we don't serve according to their diseased whims. Ale my nesloužíme podle jejich nemocných nálad nebo požadavků. But in the way that's beneficial for them. Ale tím způsobem, který je pro ně prospěšný. For example, good physician doesn't try to satisfy the whims of a diseased person. Jako třeba dobrý doktor, on se nesnaží uspokojit ty hloupé požadavky svého pacienta. But he treats him in the way that he can cure him as soon as possible. Ale on ho léčí takovým způsobem, aby ho mohl co nejdříve vyléčit. And this program of Padayatra is a perfect program of curing the diseased condition of animal-like people.
A tahle Padayatra je perfektní program na to, aby se vyléčila ta zvířecí mentalita lidí. Yes, because they live like dogs, hogs, camels and asses. Oni prostě žijí jako psy, prasata, velbloudi a osly. Yes, and we can see they eat everything like hogs. A můžeme vidět, oni jedí všechno jako prasata. Yes, and if we overeat, it's also we still maintain this hog-like mentality. A jestliže my se přejídáme, tak to znamená, že pořád udržujeme tu svoji prasečí mentalitu. Yes, so we should be careful, because it is stated in Upadeshamrita and explained by our acharyas that Atyahara and Jihva Vegam are one of the most grievous and dangerous obstacles in our devotional life that can destroy bhakti. Musíme být opatrní, protože v Upadeshamrtě naši ačarové vysvětlují, že tyhle dvě věci, jako je Atyahara and Jihva Vegam, Jihva Vegam, jsou velice nebezpečné věci pro náš duchovní život. That means overeating and this urge of tongue. To znamená přejídání a ta touha toho jazyka. And the same is with desire for sex. A stejně je to tak s touhou po sexu. And here is also mentioned here. It binds the human being and in tasting his own blood. A to zavazuje tu živou bytost, aby ochutnávala svoji vlastní krev. Yes. Therefore, the process of Krishna consciousness is to regulate these urges of the body in such a way that we can devote our quality time to develop our Krishna consciousness. A Krishna vědomý proces je, aby se regulovaly tyhle požadavky, ale aby jsme pak to mohli získat kvalitní čas na rozvinutí vědomí Krishny. Yes. Otherwise, we just tasting our blood and being kicked again and again by the opposite sex. Jinak vlastně jenom pořád ochutnáváme vlastní krev a jsme pořád kopáni a kopáni tím opačným pohlavím. So camels are here described as animals who are trying to enjoy the thorny bushes. Tak ten velbloud je tady popsáno jako zvíře, které se snaží ochutnávat ty trnité keře. And these thorns are hurting his tongue, and he enjoys in his own blood. A ty trny, oni propichují jeho jazyk a on si užívá vlastní krve. Yes, and that means if we work very hard to achieve something, it's like these thorny bushes, but we enjoy the results in this taste. A příklad je na tom, že když pracujeme velice tvrdě, aby jsme něco získali, tak to jsou jako ty trnité keře, které si vlastně takhle ochutnáváme a snažíme se vychutnat tu jejich chuť. And we can see in this world people are working like asses also. And when approached by devotees, they say many times, I have no time. A můžeme vidět i v tomhle světě, lidé pracují jako osly, ale když k ním přijdou odaný, tak oni jenom odpoví, já nemám čas. And not knowing that he's just sitting in the lap of death. A on ani neví, že jenom sedí na klíně smrti. And if we don't take process of Krishna consciousness very seriously, we are also sitting in the lap of death. A jestliže nevezmeme proces vědomí Krishny velice vážně, tak také sedíme jenom na klíně smrti. The problem is that people usually consider that death will bring them some miracle in life. A problém je v tom, že lidé očekávají, že smrt ona jim přinese nějaký způsob zázraku v životě. But have any one of you noticed that in any scripture that death can bring some miracle? A všiml si někdy to někdo z vás v nějakých písmech, že by smrt mohla přinést nějaký zázrak? That has a power to do miracles. Že by měla sílu dělat nějaké zázraky?
I haven't noticed. Ničeho takového jsem si nevšiml. Yes. But it is said by Krishna himself, yam yam vapi smaram bhavan tirjantyanti kalivaram tam tam aveti kaunta sadatat bhava bhavata. That whatever state of consciousness one has at the time of death, that state he will inevitably, undoubtedly achieve. Ale Krishna říká Bhagavad-gítě, že jaké vědomí máš v okamžiku smrti, tak takové místo dosáhneš bez pochyby. So there is no miracle, just state of our consciousness. Takže tady nejsou žádné zázraky, to je jenom otázka stavu našeho vědomí. So ordinary people, they think I'm a good person even though he can eat everything rubbish like dogs and hogs. Obyčejný člověk, on si myslí o sobě, já jsem dobrý člověk, i když on může jíst všechny jako hnusné věci, jako prase nebo pes. Yes, and he's merciless towards other living entities. A on je velice nemilosrdný k ostatním živým bytostem. But he still considers himself a very pious and good person. Ale pořád se považuje za velice zbožného a dobrého člověka. And that he'll go to heaven after death. A že půjde do nebe až po smrti. And if we consider that if I maintain my material desires, because they are very small, A i když my můžeme zvážit jednu věc, že pokud udržujeme své materiální toužby, i když jsou velice malé, because Krishna is merciful and at the time of death I go to spiritual world, protože Krishna je milostivý, tak v okamžiku smrti já půjdu zpátky do duchovního světa. this is the same calculation that death will bring us some miracle. Tak to je stejná vypočítavost, jako kdyby jsme si řekli, že smrt nám přinese nějaký zázrak. Yes, so we should understand that death has no power to do miracles. My bychom měli mít jasno v tom, že smrt, ona nemá žádnou sílu, aby přinesla nějaký zázrak. So, if we want to help people to come out from their illusions, we must come from illusion first. Jestliže chceme pomoct lidem, aby vyšli z té iluze, tak první věc je, že my musíme sami vyjít z té iluze. How much time do you have? We are at the end. We are at the end? Yeah. 8:10. Oh, I thought it's till 8:20. Okay. It was different time. Okay. So yes, I invite you to go deep, especially in Kali Yuga. We can connect with this deeper understanding by deep chanting of the holy names. A prohloubit si tohle pochopení, zvláště v Kaliuze, my všichni můžeme tím, že budeme upřímně zpívat Hare Krishna. There is no other way. Tady není jiná cesta. Kalo nastyeva gatiranata. So, go deep in your japa. Jděte do hloubky ve vaší džapě. Don't do anything during your japa. Nedělejte nic během vaší džapy. Especially put away your phones. A zvláště dejte stranou vaše telefony. Yes, switch them off and no sound should come from the phone. A vypněte je a žádný zvuk by neměl chodit z těch telefonů. And don't speak to other devotees during your chanting. A nemluv s ostatníma oddanýma během džapy. Yes, just focus on the holy name. Jenom se soustřeď na svaté jméno. Otherwise, if we chant just to finish our rounds, Potom, then it will be just finished. Potom, jestliže se soustředíme jenom na to, aby jsme ukončili svoje kola, tak to bude prostě jenom o tom ukončit svoje kola. But there will be no connection. Ale tady nebude žádné spojení. And this process is not mechanical. A tento proces není mechanický. It's the process of Krishna consciousness. To je proces Kršna vědomí. Yes, it's about consciousness, not about mechanical fulfilling some ritual. To není mechanický o nějakých naplněních nějakých rituálů. So go deep in your chanting. Only in this way you can connect with Krishna. You can then connect also in kirtan. Without deep chanting, japa, no connection in kirtan. Maybe entertainment, but no connection. Takže jděte do hloubky ve vašem zpívání džapě, také ve vašem kirtanu, ale bez toho, aniž byste šli do hloubky při džapě, tak nemůže být nějaká hloubka v kirtanu, bude to jenom taková pro zábavu. So only if we
make this connection, we can help other people. Pouze pokud my uděláme tohle spojení, tak potom můžeme, aby to měli ostatní lidé taky. Yes. So connect with the holy name in your private meditation, and then we can share these waves of love that Lord Chaitanya brought in this world for the benefit of all humanity. Spojte se, získejte spojení v zpívání svatých jmen v vaší soukromé meditaci a potom budeme mít tu sílu rozšiřovat a dávat tohle ty vlny té extatické lásky, tak jak to dělal Chaitanya Mahaprabhu ve zpívání svatých jmen. Shri Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Pramanande.